Ahoj, já jsem Johnny Hradil a už nějakou dobu se věnuji streamování a točení videí. Díky tomuhle všemu si žiju svůj sen, a to živit se něčím, co mě neskutečně baví. Reprezentuju totiž profesionální tým ve FIFA Spartu eSports. Ale k tomu se dostaneme. Takže my vás vítáme u nového videa a po dlouhé době jsme tu oba. Přinášíme vám novou sérii videí, kde budeme hrát ve dvou FIFA Ultimate Team a náš tým bude skládán pouze z malíčků. Vítáme vás u druhého dílu našeho projektu. Vítáme vás u třetího dílu naší nové série. Ahoj, my vás vítáme u dalšího dílu série Team by PAX. Ahoj. Zdravím všechny fanoušky kanálu JLP. Chtěl bych se vám všem omluvit, že už tady na tomto kanále nevychází videa a bohužel Lucky přestal natáčet a tak natáčím už pouze já a to na svém osobním kanále, který můžete najít v popisku videa. Tímto se vám ho chtěl nabídnout, abyste se na něj koukli, popřípadně dali odběr a mohli sledovat dál FIFA videa. Zdravím všechny a doufám, že se přidáte a užíváte života, co to jde. Ahoj. Plus práci vytvořil nový video, tentokrát se jmenuje Keci FIFA v zpětí, no, co slyší. Začalo to nevinně, pár videí, pár streamů, jenže pak to nabralo jiných rozměrů. The Johnny patří mezi elitu české FIFA scény. Kromě jeho herních dovedností si ho Sparta vybrala i díky jeho mediálním schopnostem a vystupování na sociálních sítích. Věříme, že třeba i do roka bude jeden z nejlepších hráčů nejen u nás, ale dokáže konkurovat i evropský špičce. Auto tam! Tento příběh jste napsali a píšete společně se mnou a za to vám patří ohromné díky. Díky za to, že mě podporujete, protože i vy jste součástí mého příběhu a díky vám jsem tam, kde jsem.